Město Brno teď pomáhá každému, kdo má zájem o ochranu a zlepšování životního prostředí. Přispěli jsme například na revitalizaci tohoto vnitrobloku. Podporujeme zelené střechy, zachytávání dešťovky a snižování emisí oxidu uhličitého. Motivujeme obyvatele města Brna k využití městské hromadné dopravy nebo také ke třídění odpadu. Společně připravujeme Brno na dopady klimatických změn. Máme na to 10 let a nechceme ztratit ani jeden den. Máme společný cíl. Přeji hodně inspirace a užijte si Brno.